Zájem o bydlení v rodinných domech z tradičních cihelných materiálů stále stoupá. Nejlepším důkazem těchto slov je i řada developerských projektů, které vyrůstají v nejrůznějších místech naší republiky. K nim patří i nově budovaný soubor rodinných domů s názvem Loreta na kraji obce Píšely na Benešovsku. V nádherné lokalitě zde postupně postaví celkem 64 nových zděných rodinných domů. Jejich základ tvoří 4 originální architektonické návrhy, podle nichž domy s názvem Sydney, Benjamin, Miami a Toska vznikají z dílny ateliéru Free Architects. Pojďme detailně prozkoumat exteriér domu Sydney. Fasáda je zateplená a ukončená probarvenou tenkovrstvou omítkou. Pro oživení fasády jsou její části obloženy cihelnými pásky. To velmi dobře souzní s napojením na venkovní terasu realizovanou ze vzácných dřevin a krb, který také naplno využívá architekturu cihly. Šikmá střecha je pokryta černým asfaltovým šindelem. Okna jsou plastová, opatřená elegantní šedou fólií. Automatická pojezdová brána je ukotvena do monolitických sloupků. V nich jsou umístěny i zvonek a kamera pro identifikaci příchozích. Pojezdová a zároveň pochůzí komunikace do domu je provedena z betonové zámkové dlažby. Celkově dům působí velmi elegantně a moderně. Na důležité informace jsme se zeptali paní Renaty Příkopové ze společnosti Sládek Group. Oblast je velmi zajímavá pro bydlení s tím, že máte klid, zde máte tady nádherný zdravý vzduch, dobrou dostupnost jak do centra, tak eventuálně na tu druhou stranu Tábor, České Budějovice. Celá ta oblast znamená využití vlastně parcel zhruba od velikosti 600 do 1500 metrů čtvereční, na kterých bych se mělo postavit 64 domů s tím, že ty domy máme zpracované od architektů Free Architect Studio, které vytvořily celé urbanistické pojetí celé té lokality a nabízíme v podstatě 4 typy domů. Ten koncept je založený na tradičním zděném materiálu, to znamená, všechno jsou to domy cihlové, které vycházejí skutečně z té podstaty českého stavění a dobrých izolačních vlastností. Je to jeden z důvodů právě využít tu příjemnou lokalitu toho středního Posázaví s dobrou dostupností. Interiér domu Sydney je skutečně parádní. Tvoří jej prostorná dispozice 5+KK s galerií a vnitřní 2 garáží. Ze zádveří se ihned dostáváme do centrální části domu. Ta obsahuje obývací pokoj, v jehož pravé části se nachází také jídelna a kuchyně. V klidové části se nachází pracovna, pokoje dětí i samostatná koupelna. Z chodby je možné se vyšplhat do klidné galerie nad obývacím pokojem. Zvědavost nám nedá a jdeme se podívat i zde. Čeká nás krásný prostor, který je prosvětlen střešními okny. Obdivujeme přiznané trámy dřevěné podstřešní konstrukce, atraktivní pohled do centra obývacího pokoje i moderní LED diodové podsvícení instalované na trámech. Přes obývací pokoj se dostáváme do křídla rodičů. Tady se nachází ložnice snů. K jejímu zázemí totiž patří prostorná šatna s napojením na WC a wellness koupelnu. Wellness koupelnu proto, že ta nabízí nejen veškeré běžné koupelnové vybavení, jako je WC, umyvadlo, sprchový kout či volně stojící vanu, ale také finskou saunu. Dům typu Sydney Bungalow se nám skutečně moc líbil nejen svým prostorem, řešením a navrženým vybavením, ale také moderní soudobou architekturou, která se plně podřizuje očekáváním i požadavkům dnešního člověka. Společně s lokalitou a kvalitou použitých materiálů se bezesporu nejedná jen o dům, ale skutečné místo pro život.